koře, to však nemusím vůbec vyprávět Černé Hoře. Tady jsou lidi totálně v pohodě, tak si pojďme dát podál jen nedohodě. Takový malý taneček, při kterém vypadám jako blbeček. Až dopadně to natančím, abych ukázal, že brat to vážně je na prd. Důležité je být tak v rovnováze, nehledět na to, jestli jsi v obraze, protože v obraze jsi vždycky, protože ty jsi tvor, který tvoří. Všichni jsme nepřišli tady tvořit, ne proto, aby se měl svět tvořit. A vy tu sedíte jak porota, to je krásné. No tak tamhle je Sisa Sklovská, to já poznám, radost obrovská, srdce mi plesá, ale už se zase vracím. Raz, dva, tři, čtyři, mořský koníček. Kdo se může zvednout, tancovat, ale bacha, to se to nemusí mít rád. Důležité je to uvolnit hospoda, a proto máte plný hospoda. Já věřím, že i ta partitura, co je na střeše, no tak pojďte se mnou, budete vidět a budem spolu spokojení. Ne, ani když budu klečet na kolení. Já bych chtěl poprosit Jiříčka, aby jak dohraje tato písnička, aby se mnou tančila i panička na střeše. Teď je to jednoduché, přesně tak, začneme od spoda, ona to dá, přátelé, já to vím. Děkuju, já vás milu, nezlobím se na nikoho, kdo to sama nedá, ale vy jste pro mě hvězda. Odložte si telefon, 40 pusinek, takže jdeme, jo, od spodečku. Já si musím troši zvednout dečku, protože mi padají kalhoty, možná můžeš za to ty a promiňte. Tímhle tím způsobem se uvolníš, potom to posuneš nahoru do ramenou a věřte ti, co si s náma vzpomenou. Raz, dva, tři, pojďme! Já se musím podívat dál. Takže ti přátelé, já nevím, jestli nás tu slyšíte a jestli takhle to uvidíte, tak jsem přišel radši za váma. Tak našíma kamarádama a dám si pivečko od chlapa ve žlutém trikotu. No to je bezvadný. Teď bych měl zpívat.